Tohle už je bouřka v Hradci Králové. Děkujeme za další obrázek Honzovi Plívovi. Je to úžasně zachyceno. Bohužel, když už takové bouřky byly, tak aspoň máme zdokumentovány. Na našem území se stále vlní zvlněná studená fronta, která jen velmi pozvolna postupuje dále k východu. Přináší nám velkou oblačnost, no a v noci četné srážky. Četné srážky se teď momentálně objevují hlavně ve východní polovině našeho území, a tak v Moravskoslezském, Olomouckém, Zlínském a také Jihomoravském kraji. Během počítejme s tím, že čekám, že budeme mít teploty až okolo 28 stupňů Celsia, takže si polepšíme z těch momentálních aktuálních 15 až 20, ale na Moravě a ve Slezsku bude ještě o něco tepleji, teploty až okolo 32 stupňů, na horách teplota kolem 20. No a buďte připraveni na to, že se budou nadále objevovat přehánky nebo také bouřky, které mohou být stále ještě ojediněle intenzivní. Pojďme na letoviska, tam je trochu lepší počasí, tam svítí sluníčko, Kypr 32 stupňů Celsia, Bodrum 33. No a teplota vody v moři mezi 21 až 26 stupni Celsia. Nejčastější teplota je tak okolo 25 a to je úžasná teplota. V následujících dnech čekáme až do soboty místy přehánky nebo bouřky s tím, že zítra a pozítří bude oblačno až polojasno. V sobotu pak nepatrně méně oblačnosti, polojasno až oblačno. A teploty vidíte v průměru okolo 26 stupňů Celsia, ale na Moravě a ve Slezsku bude i v těch příštích dnech o něco tepleji až 32 stupňů. Tak hezké ráno.